což bylo asi důležitý a zejména ono potom, dobře, ale ta kariéra modelky, tak to je 20 let, 25 let. Možná na nějaké jiné planetě. No, tak jednou. Na naší to je tak, bývalo to, když jsem já byla modelka, tak možná tak 5 až 6 let a teďka si myslím, že to je 5 až 6 měsíců. Teďko? Jo. Já vždycky říkám, starší modelka může fotit podzim, zimu a takový, ne? Kabáty. Hodně daleka. Houně deky. A viděl jsem, že to dělají, jako dělají ty XXL modelky. No. Tak dělají i právě pro starší dámy módu, je to takový trend jako. Když Pavlína fotí jednu obálku za druhou, já nevím, co. No, tak co dělá? Ne, stěžuješ. Počkej, ty si nestěžuješ, pardon. Ne, já si vůbec nestěžuju, ale taky kabáty, počkej, musím dělat kabáty, protože jsou starší? Ne, ale okay. Není tam potřeba být tak odkrytý jako v létě, že jo? Ale jako já ráda být odkrytá. No ty jo, ale třeba pro ten kabát není potřeba, abys byla odkrytá. No, ne, tak jsem to myslel, že tady jsem měl takový modelky, co říkali, že dělají podzim, zimu, no. Já to teď vůbec nerozumím. Prostě dělají, předvádějí módu, která stojí na nějakým elegantním oblečení pro starší dámu. Nedělají plavky, nedělají léto. A proč ne? Nevím, no prostě ne, no. Jako já ráda dělám plavky. No dobře, no ale ty časáky nevím, proč to se jich zepte, já to nedělám. No. No tak já bych se jich zeptala, protože já si myslím, jako, že když jako já, mě je 58 a já jsem na to hrdá, že mě je 58. Co jsi pro to udělala? Já jsem musela každý rok žít. No, to budeš říkat ty mě, jo? Pro mě seš mimi, ale ne, tak druhá pravda je, že teď jsou trendy, že přece se pracuje s těma transsexuálama, s transosobnostma, no? Různě to prolínají, na pivo dělá reklamu žena, teda lidi ho přestali kupovat hned, no a tak dále, a tak proč by jako starší modelka nemohla být? Ano, no jako s tím, jsou úplně s tebou na tím, měla by tam být zdaleka víc reprezentace starších žen, no? Co vypadají jak starší ženy, taky, ano, no, jo, to jako hele, vrásky a no. Tak, jako, jako trošku života. No toho normálně života. No ale tak ono vlastně to k tomu spěje, protože ty časáky už nejsou tak dominantní, jsou webové stránky a všude to je vidět. Druhá věc, ty máš Instagram, tam se můžeš fotit nahá každý den. No, což někdy dělám. A já to vím, to vždycky, dobré ráno, je tam nahá žena nějaká, dobré ráno. A já jsem říkal, já to budu dělat taky, ale. Dobré ráno, Honza, jako. Ne, ale. Zkus to. Zkusím. Uvidím, udělám 8 lajků a půjdu si lehnout. No. Ale jako vlastně dneska každý svým způsobem může publikovat sám, dávat to na TikTok, na YouTube, všechno. Dneska všichni se prezentujeme, všichni scháníme pozornost, počítáme si lajky, ty sledovatele a tak dále. Čili všichni jsme v showbiznisu vlastně. No, jako pokud jsi na sociálním, tak, že můžeš udělat jako ze svého života, jako chceš pohádku. No a tak ty tam píšeš svoje dojmy, tam máš nějaký svoje příznivce i odpůrce asi, že jo? Jo, no, to tak ovšem, je, no to jo. K tomu patří. No a to vlastně vedlo k tomu, že jsi napsala tu knížku. Jo, tak to je, no. Jo. Protože když spolu někam jedeme, nebo když spolu jsme, jako jsme holky, takže jo, mluvíme o všeckým a ona vždycky na mě česky a já zase anglicky na ní, na zpátek. Já jsem se zlepšila v angličtině. No. No a taky navštívíte někde společný známý, nebo každá svoje, nebo když jste tady přece? Ne, jo, my máme dohromady jo. Známý, a taky no. Pavlina má dům jako na venkově, který je půl hodiny ode mě a obě v New Yorku bydlíme jako jo, jako my jsme si my jsme blízko a i fyzicky, a i jako kamarádky. No to je krásný. Jo, no. No zase tolik Češek v New Yorku, tak jako, který by vám mohli být blízký, nebude. To je hezký, že jste se našli.
Je to moc prima, že jsme se našli. No. A co máte za plán dámy teďko? Ježišmarja, já mám plánu. Cože máš? Plánu. Plánu, aha. Ano, já myslel mám plánu, hodně. Že to nějaká nemoc, nebo to ne plánu. Já myslím, že říkáš, já mám plánu. Víš, jak tam nebylo to plánu, tak já mám plánu a tu mám i tady. A plána. Myslím, že to je nějaká americká nemoc. Ne, promiň. Promiňte mi moju nedokonalou češtinu. Ne, promiň, ne, ale to bylo takový spontánní, já jsem se lek. Aha, no tak nemusíš se bát. Jako. Ne, ta já plana to, mám, to je hrozná nemoc. Já to mám pod kontrolou. Ne, tak co není máte za plány? Není teď to infekční, anebo možná je. No a co máte teď za plány, dámy? Tak já jsem teďka tady, jako na tuře tady ano. Z toho knížko, jedu do Karlových Var, kde jsem ano. nikdy nebyla, takže to mě těší. No. Marta taky, to my se tam taky budeme vidět. A já potom s přítelem je... Tak říká hezký, že jo? 33 stříbrných křepeliček no. přeletělo přes 33 stříbrných střech. Děkuji. To je vlastně jediný, co řekneš precizně. Protože to se učíme ve škole a to je pak jediný, co umíme říct, plynule všichni. No, pardon. A to jsme se učili, když jsem byla v druhém stupu, jak se řekne? Ve druhé třídě. V druhé třídě a v třetí jsem odjela, tak vidíš, tak to mám. No, tak to stihla, to je důležité. No. No vidíš, jak se ti to hodí teďko. Že? No. A jako v Americe to hlavně imponuje. Jo, to věří. Tady možná trochu míň. V Americe jak si myslí, že to je porucha, ne? Když takhle jo, a taky se v Americe velice líbí strč prst skrz krk. Jo, to věřím tak. Jo, to mají pocit, že to je něco gastro, ne? A jako to, že má nějaká řeč, že nemá ty vowels, jak se to řekne? Samohlásky. No jako A, E, I, O, U. Samohlásky. Tak jo, tak jako to absolutně nechápou. No dobře, tak tohle máš plán teďko tady, až se vrátíš do Ameriky, tak zase budeš psát, nebo budeš teda dělat? Ty se ptáš na ty delší plány. No, teď si můžeš odpočnout, ne, dokonce. Odpočinat si ještě moc nebudu, protože pořád... Jako pořád budu dělat tu knížku, ale jak to jako skončí za pár měsíců nebo co, tak jo, jasně, napíšu novou knížku. Martina, já chceme něco napsat dohromady. Já jsem se právě chtěl zeptat Martiny, a co plánuje Martina? Tak já teď píšu takový seriál, který je trošku malinko na základě takové povídkové knížky, kterou jsem vydala před pár lety, Povídky na tělo, a tak jsme z toho vybrali nějaké postavy a situace a vlastně teď by to měl být seriál, vidíme, jak bude dlouhý, zatím končím pátý díl. Jo. Tak srandový to není. Jo. Ne, já jsem si říkal, to se musím zeptat, jestli, nebo, a ty jsi tam měla Martina, že se na sebe podívala, řekla jsi, jsem pěkná. V 15 je to teda těžký, protože jak vidí jako jenom to škaredy. Jako... Já nic škaredy, to bylo nádherný. Já, jestli mě něco dělalo dobře, podívat se na sebe, vždycky jsem si říkal, záplať, pánbu, že jsem hezký. A potom z vyrostla musel zbýt srandovní. No. Já tady mám svoji kolumbijskou sestru a ona na to udělá, no. Budeš ven, hele. Ne, to ne. Pak jsem zjistil, že jsou typy, kterým se nelíbím, ale to mě neznervozňovalo. Okay. On se nikdo nelíbí všem, to znáš, ne? To znám, no. Martina. No, tak jsem si říkal, no tak všem se člověk nemůže líbit. A pak jsem zjistil, že to asi není taková pecka. Postupně. A tak jsem se malinko uzavíral, jako. No, ale ne tak, on svět... Ženy od 15 do 25 je úplně jiný než svět muže od 15 do 25. Ano, absolutně. To je úplně jako vlastně člověk to vidí a nemůže nic dělat, to je lidská přirozenost. A na druhou stranu vlastně je to pro mě nepředstavitelný, že se jenom narodím a to se stane součástí toho, že můžu udělat kariéru. OK.
A jako to s tím myslím, že já jsem se akorát narodila a z toho jsem udělala kariéru. Že se narodíš a jsi tak krásná, že ti to přinese vlastně kariéru. Jo, ale je to i proto, pozor, že jsem se... Jo, no, ben, jako, prosím. Já jsem se narodila v správný čas. No, to protože kdybych se narodila od 100 let dřív, tak za prvé modeling jako neexistovalo, ale taky za druhý, jako, tak bych nebyla jako viděna jako velká kráska. No to ne, to bys byla jenom okresní kráska, no. Taková lokální. Nějaký vévod, aby se objevil a tak. Já bych byla ale moc by... vysoká, moc chudá, moc taková hranatá, já nevím. No, ale jedno, je to prostě určitý dár, který člověk dostane a ano. Zjistí to až tak, že ty ostatní mu to dají vlastně najevo. Jo, ale počkej, takže teďka, když jsem odjela do Švédska, bylo mě 9, a tak já jsem tam přijela, jako já jsem už byla ve Švédsku známá jako politické... Jo, jako to dítě, který drží komunisti rodičům, zrovna. Co žijou ve Švédsku. No, a takže kdo jako ve škole nejsi moc populární, když tam přijdeš, jo, jako to komunistické dítko. A to jsi tak pocitovala tam? No, jako nejenom, že jsem to pocitovala, hodně. Tak na mě mluvili. Jo. Jako to komunist, jdi na zpátky do svoje komunistické země, my tě tady nechcem. Aha. A takže... Jo, to je takový, jak ten bohemský pak říká, ty furt jenom peníze, že jo. Ale ne, tak je to zajímavý a na druhou stranu mě těší, že vás vybrali jako ředitele. Považuji to za moderní a pokrokový. Protože si říkám, není to moc let dozadu, kdyby řekl, no to nejde, jako skútr a dva, tady, že dělají se, tak jeden buď a tě ředitel. No, ne, jako je to v něčem... Zkusili je to na nás. No, je to v něčem jako... No a do toho vyděláte, že jo, činohru, operu, pánové mají řadu mezinárodních cen, kdybyste to nevěděli náhodou, a řadu žánrů taky. Ano, ano. No. A začínali jsme tady v Arše. Tady v Arše. Trhali jsme lístky, tím jsme začínali. Jo. Mm-hmm. Takže to tady máme prošlápnutý, to divadlo. Jsou tady ještě nějaké stopy, které pořád zůstaly? Zůstaly. No ale pak jste studovali Damu, oba ne? Na alterně. My jsme studovali alternativní a loutkové divadlo. Tady máme ukázky z těch vašich prací. No. To je ta kytice právě. To je ta kytice. Tentokrát to jsou skutečně fotky z našich představení, protože naposled... Jsme tady vysílali jiný, úplně... A proč o tom mluvíte, je to hanebný, to tady vráská. Proč to tady práskáte, člověk? No to bylo dobrý, protože to hned jako... Někam skočilo. Jako... My měli tady fotky z jiného představení. Ano, ano. Pane, jo, no já jsem to vyměnil, ty lidi všichni. A vyvodil jsem z toho důsledky. Ale druhá věc je, že jsem tak koukal na to, co tak říkáte o té režii, nebo to, a to se mně líbilo, že tam dáváte najevo, že necháte to hodně na tom, co vznikne při tom zkoušení. Mm. Což si myslím... Bude jak živa, že to je podstata divadla vůbec. I když vezmete, vy budete dělat teďko Hamleta nebo co, že? Ano. Tak když to vezmete, to všichni víme, o čem je Hamlet, jak je Hamlet, co je Hamlet. A teď jde o to při tom zkoušení, tou vzájemnou inspirací, co z toho vznikne, ne? Přesně tak, no. No. Ale to se dneska tolik nedělá, protože buď jsou ty režiséři, co mají tu vizi a chtějí, aby jí splnili ty herci, že jo? Takzvaný režisérismus se tomu říká, nebo říkalo. Že on prostě chce Hamlet, aby jezdil na kole a bude to tak. A nebo zase se nadře ten text tak, jak je, naspaměť, v kostýmech a pak se ukloníme. Ale tak to není váš způsob práce. No, ale druhá věc je, tak ono tam zase, samozřejmě v Národním divadle to je jiný, než když budete dělat na nějaký avantgardní scéně někde s mladýma hercema a tak dále. Tady jsou herci, kteří jaksi mají svou váhu, tak to vyžaduje trošku jiný přístup, nebo nemáte s tím problém, nebo není s tím problém? Tak výhoda toho je, že Národní divadlo má 4 budovy, a tak v historické budově, když bude klasičtější repertoár, tak na nový scéně můžeme dělat opravdu jako divadlo, kterým byla třeba to divadlo Archa taky známá kdysi, že vlastně se ptá, čím vším to divadlo může být. Akorát se diváci museli naučit číst ty anotace a říct si tohle, co mě bude zajímat víc, tady to jakoby míň, že to není jako o tom, že to Národní divadlo bude ve všem stejný, ale že ty inscenace budou třeba jako různý, takže tam budou i ty klasičtější, ty... řekněme, divočejší, ale myslíme si, že to Národní divadlo má široký spektrum publika a že to publikum má právo do toho Národního divadla přijít a najít si tam svoji inscenaci. No to máte pravda. Takže když ho budu honit z kouta do kouta, mám ho. No, tak dá se říct.
Čili servis levá, pravá a Stanislav dá pokoj. No tak on stojí na místě, prohrál s naším hráčem, my jsme tam byli 4. Jo. Prohrál 2-6-0. Jo. A já osobně teda, já ho ctím, jo. No jo, ale já osobně bych na to hřiště v životě nevlez, když bych stál na místě. Jo? No. To bych se neodvážil. Já vím, ale on to jinak nehraje, no tak co? No tak, on spolehá na obranu, no. A on už je prostě nějaká osobnost, že hrá s Nadalem a... A tady vypadá, že je trošku utáhanej, no. No, no tak je trošku už to. Ale má Czech Team, ale to má vaši vlečku. To jsme mu dali na krek, znáš takový ještě. No, ale zlobu. A vy spolu hrajete teda? No my spolu píkáme někdy proti němu, ale on už se žene do první ligy. Jo. Jo, no, ale snaží se... No ale má ortézy, jo, a to já to nemám, no. Jo. A vy, když máte dobrou náladu, ale tak pozor, on má takový výkyvy. Jeden výkyv je, že má někdy vysoký tlak, jo. Přes 200. Rychlej, ale... servis a vysoký tlak. No, vysoký tlak, ale s tím vysokým tlakem, to je to někdy, to je jenom zajímavý. Přijede sanitka k ním domů, jo, odvezou ho do nemocnice, ono se mu to uklidní, no. Přivezou ho domů a od druhý den je tam na kurtě veš jako zdravý. Jo, ne, no. Ten samý den. Druhý den to je. No počkej, neříkej, jen počkej, já tady vítám, mám tady karty na tebe ještě, jo? Jo? Jo, no a tak se mu jednou taky stalo, že sanitka přijela. Čili vy, když hrajete, tak je tam sanitka rovnou někde? Rovnou ho vyvezli na hřiště. Říkali, pane, my vás nepovezeme domů. Pane Kraus, pojedeme na hřiště. Pojedeme domů na hřiště. Tak se chytal za hlavu a už. A neměl jsem nářadí. Jo, vy jste neměl raketu. On řekl, že nemá raketu a my jsme mu ji půjčili. Jo. Ale jinak on je jako známý, že je takovej, dalo by se na čokoládový král. Jo. Jo, on na hřiště pravidelně přinese krabici čokolády a každý hráč dostáváme bombony. A to je hezký. No je to hezký, ale jsou tam taky hráči, že třeba je nemocný. No. A je to nešťastný, tak třeba už si aspoň říká, přijdu si aspoň pro bombony. Jo. Jo. Pravda. Že nemůže hrát, ale jako pro ty bombony dojde ještě. Pro ty bombony si dojdou, no. Pro ty dojde. A kdyby nepřijde z bombony, tak si nezahraje. Ne? Ne, to už ho tam nepustí. Nepustíte. Ne? Jo, no, tak, si koupím dneska jabka teda. No. Jestli jablka, nebude k vám chodit lékař. Jonatány, to je jedno, jaký jabka. No ne, tak jabko, tak musí být velký. No dobře. No, ale... No já vždycky si někam jdu vybrat nějaký velký jabko. Jo, jo, takže no. Velký jabko a no, to jako velký no, doktor. No, nastrouhám, dám na to ještě nějaký, třeba tam dám ještě na to nějakou jahodu, nebo... No vy žijete to, hezky, na... ale... No je to příjemný takový. Takže počkejte, vy začnete jabkem, jo, to začnete jabkem. Ráno, a pak si dáte normální snídaní jako? No, jen tak lehkou. Lehkou. No. Jako, tam si takovou kávu, on si tomu říká culifinda, to není nějaká... Ano, jo, to je, slabá no, káva. To je slabá káva, no, si dám, no. No, dám si krajček, třeba chleba, kousek šunky, kousek síra. Tak to máte proti mě bohatou snídaní, no. No, tak. No. Já mám, když tak, to jabko, pokud si ho koupím teda, no, ale... Tak to se hezky nasnídáte. Jabko, když budete chtít, no, to se hezky nasnídáte. No. No a oběd taky lehké, jo. Všechno lehký, protože vy potřebujete. Já si udělám všechno tohle. Já tam mám totiž ještě jedno toké. Mám tam kolem sebe, mám takový dobrý lidi, jo. Jo. Jo, že tam bydlí blízko. A mám tam vedle jednoho kamaráda, ale oni už jsou to víceméně, jsme se seznámili. A on je to velký sportovec. Ten mistr světa v raketonu. V raketonu? V raketonu. Aha, co no, to je raketon? Raketon to jsou 4 disciplíny. To je squash, badminton, tenis a ping-pong. Aha. A tohle všechno on ovládá. A on hraje taky s hráčema, který jsou ještě mladší. On má kategorie 60 a tak dále. A on hraje se 40-letýma klukama. Aha. A tyhle všechny disciplíny. A s tím jsme udělali takový nějaký, seznámili jsme se takovým nějakým způsobem. Já jednou jen na kole z hřiště, ještě jsem byl na tom, když jsem byl
když jsem byl na Spořilově a přijíždím a tam vidím, tam je taková velká, no a tam takový mladý kluk, a já jsem se tak zastavil a říká, nezlobte se, že vás, nebudete se zlubit, já se vás něco zeptám. On říká, dobře, nehrajte náhodou tenis, říká, hraju. A co kdybyste někdy tohle? Hele, tak jsme se seznámili, on mi druhý den nebo třetí den, šli jsme si zahrát, pozval mi domů superovou manželku, oni mi objali, aby jsme udělali taky kamarádství. Ale on chodí ke mně na polívku, já chodím k němu na polívku. No, tak já bych chodil s váma. Dneska jsem byl u nich například na obědě, já byl hrát dopoledne tenis. No. No a oni mi zavolali, aby přišel na oběd. Jo, to je tak jsem přišel, dostal jsem řízek. Jo. Prosím vás. No výborné, nový brambůrky. Je, ani to nepopisujte. No, no bylo to... Salát výborný, jo, to budeš. Já od rána nežrál, no nevadí. Ale... Počkejte, a ještě... Jedna věc se zajímá. Tak bodaj, no tak to má každý, ale nemáte nový, nebo máte kovový? Ne, jenom meniskus, no. 3 měsíce před, no to mají někdy aktivní sportovci tohle, no. No záda, no to je... Nestěžuj si. Ne, to je 19 let už, ale jako dobrý, už jsem rozejbaný. Jo. No tak on taky, Vladimír, se o vás postará, aby vás rozejbal, ne? No já mu klid, on to neposlechne už. Ne. Hledajte. Já mám jednu zkušenost. Je to chytrá knížka, je to zdravý život bez léků, jo? Aha. Já jsem to prostudoval jsem to teda dost, přečetl jsem to asi snaž 4x nebo 5x, ale zjistil jsem. Tohle, kdybych všechno dělal, tak mi nestačí 24 hodin. No, no absolutně. No. Oni ty knížky jsou hodně podobné a hodně se to opakuje. Tak z té knížky jsem si vybral jenom určitou část, pak jsem měl nějaký čínský ještě takový cviky a to jsem takhle spojil a tohle dodržuju. To je taková to... vaše metoda a hotovo. Je to metoda, no je to takové. Ale na druhou stranu tak... Vy s tím máte taky svoji zkušenost? Vy jste kdysi dělali něco pro Shakespeareovské slavnosti, ne? 3 inscenace jsme udělali. No to jsme se tady naposled viděli právě. No a s nějakou jste měli Bengál, s nějakou už jste si zažili svoje. V Brně něco bylo, jste měli. Jste sami vyprávěli, že to tam jo, jako bylo divoký. No jo. Radusa Mahulena, nebo co jste ano, tam? Ano, Radusa Mahulena a pobouřili jste celou Moravu, no. Oranžový no. Holinky, to nešlo. No, to nešlo. To neprošlo. Ale teď jsme naposled vezli z Dlouhý právě kouzelnou flétnu do Brna. A taky se to nepovedlo. Je to jako zase ne, je to jako Brno, vynechejte. Je to Zinkšpíla, má jako, je to normálně, lidi se tam docela i smějou, jo. No. Ale v Brně se, my jsme tam nemohli bejt, ale prý se zasmáli jenom jednou, tak jako... Tak my jsme věděli, že se nebudou smát, tak jsme... Jedna, to vás tím Brnem opatrně, jo. To Brno nám nerozumí. Jako no, Brno vám nerozumí. Ono ví, proč, Brno je na vzestupu a nějaký takovýhle pražský šašci je tam nebudou školit, jo. Ale to tak je, tak on jiný kraj, jiný mrav, ono to taky ano. Je určitý posun ve vkusu. A vy jste jim dělali jejich klasiku, že jo, trošku, ano. Něco, co ano. Jsou zvyklí v Mahenově nebo tak. A teď tam přijede skútr z Prahy, ale ano. Se svýma vynálezama, ono to se musí, tam jsou konzervativní, jak si bylo moje. No, Brno se ozvalo. Možná mi píše sestra, ne? Ne. Dobrý, už jsem to tady vypnul, na. Ona je z Kolumbie, tak je divoká, víte, ale ne jako skútr, říká, víte, jo. Ona je hned drzá taky. Jo. Takže máme přidat, jo. Ne, ale tak dobře, tak teď budete dělat to a potom máte už nějaký tip? Nebo jak to děláte, jak se domluvíte, co budete dělat? No pak nás čeká Rusalka, navštívíme operu ještě, no. To bude krásný, když budete dělat operu. To doufám, vám jde dobře, ne? No, bude s náma dělat hudební nastudování Tomáš Netopil, to je takový přední český dirigent, který se pohybuje po světě. A já jsem se ho ptal, když jsme rozebírali tu Rusalku, kdy naposled dělal nastudování pro Národní divadlo, pro operu. Mm-hmm. A on říkal Dona Giovanniho, a to bylo před 13 lety, a to jsme dělali poprvé a naposled s Martinem pro operu Národního divadla. Takže se s Tomášem vracíme k opeře. K opeře tady. Ale opera vás musí bavit, ne? Vy máte rádi ty výrazové věci a... Tak tím, že děláme výtvarně divadlo hodně a opíráme se hodně o scenografii a kostýmy a tak dále, tak ta opera tomu svědčí.
A kdo v tom je dolovit? Takový dominantní v tom výtvarném, jak si utváření nějaký předlohy nebo to? Náš scénograf. Náš scénograf. A naši kostýmní výtvarnice, vlastně právě na divadle je krásný to, že to není o režisérovi nebo ano, o dvou režisérích, ale je to o nějakým týmu. A my docela jako se snažíme naslouchat, nás zajímá každý, kdo co cítí najednou dneska v tuhle dobu k té témě a tak dále a proč znovu převyprávět nějaký krásný příběh, jako je Rusalka nebo jako Hamlet a tak dále. Takže oni ty věci vznikají opravdu v nějakým jako kolektivním uvažování. A vy taky za tu dobu už ten tým máte, že jo? Ano. To je a držíme důležitý. Si je, protože jsou skvělí.